Kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus, Geometrie strana 10, Cvičení 3. Přečteme si zadání. Narýsujte podle pravítka osově souměrnou přímou čáru. Tak, podle pravítka osa je tady, osově souměrná přímá čára, nalevo je jeden sloupeček vzdálená, tak napravo bude také. Vezmu si pravítko, dám ho takhle svislé a teďka připravím tak, abych obtáhl ještě kousíček. Tak a teď to dám přesně k tomu. Ještě nebudu spěchat. Tak, takhle tady začne a tady bude mít konec ta přímá čára. Tak. Výborně, tak. Docela se to povedlo. Druhý příklad. Tady se musí dotýkat, a potom to takhle půjde šikmo, aby dolní konec byl jedno políčko od osy. Tak, připravím šikmo. No, už jsem se skoro trefil tím pravítkem. Tak, takhle by to mohlo jít. No, a ještě ne. Malinko a ještě tady s tím trošku cuknu. A zkusím rýsovat. Tak ještě jednou. Tak. Odstraním. No, to by mohlo být lepší. Ale vám se to povede lépe. A já zkusím tady ještě ten třetí. Pozor, tady ta osa je vodorovně, takže budeme přiklápět od zhora dolů. Takže tady se to bude dotýkat a ten zobáček bude jakoby, kdyby jsme rysovali je menší. Tak. A tady to musí být tři políčka dolů. Tady v tomhle místě. Hmm, tak to ještě musím pravítko. Ještě to není to správné. Ještě ne. Ono to chvíli trvá, než pravítko připravíme. Tak, teď už bych mohl rýsovat. Tak, odstraním pravítko. To vypadá dobře. Tak, podívám se na řešení. Ano, to máme dobře. To máme také dobře a to máme také dobře. Sice to máme černě, tamto je červeně, rýsujeme tuškou a ta je černá. Takže přeji vám hodně trpělivosti, pevnou ruku a aby se vám to povedlo aspoň tak jako mě.